Tadyhle jsou slepice a tamhle je jedna dokonce na větvi, tamhle. Ta černá. Tamhle. Jsme zase u Bezdězu po dlouhé době. Jsme zase tady u Mácháče. Jsem v létě hodně natáčel videa a teď tady jedeme na podzim. Bam šmik, bim bam šmik, bim bam šmik, košiši, šiši a košiši. Tu sopku jsem postavil z písku a když tak jsme na velké pláži a má to i kráter. Ukážte to. A v tom kráteru je voda, na tom videu to nejde vidět, ale je tam. Tak no, možná už tam není, jo, už vyschlo, takže už tam není. Stopni to. Stopni to. Už je tma, tamhle byla kočka a tohle jsou už asi pro tenhle short všechno. Už tady jakoby měli jsme nějakou procházku, ne celodenní, ale takovou odpolední. Tak na skládání je taková potitulková scéna. Tady natáčím řeku, nevím proč, ale natáčím tady řeku. Tak naposledy na sklánou.